jsem v bezpečí. Nejsem, oni jdou po mně. Ježišmarja, co dělaj? Zachraňte mě lidičky. Pryč, nasedni do toho. Jdou po mně. Uf. No, získal jsem aspoň násobič. Sice mě to stálo troje pampers, ale dobrý. Ten tank bych chtěl, kurňa. Až bude se nějaká takováhle přiblblá mise, tak bych tam najel tankem, vyřešil to. Bylo by. Akorát nevím, kudy se s tím tankem jako mám dostat spát. Z toho ostrova to asi nejde. Já si mám tam proběhnout, vlítnout do toho tanku, rozsekat to tam na hadry a nechat to tam zase. S tím asi podle mě vjet pryč nepůjde. Teď už mě nemůže vidět si vůbec nic. Jsem ostřílený gangster. Doufám, že to nebude asi podminovaný nebo na čas nebo něco takového. Neskoušej utíct, jo. Protože to se mi nelíbí. Je to na čas ještě to... Je podminovaný nebo co ne? No tak to po mně půjde, půjde za chvíli. Ještě takhle jednou nabourám a je to. Čas. Já musím vyskočit radši. Protože jestli to boukne, jakmile odebru dveře. No, tak furt lepší než bouknout, jakmile dojde čas. 25. No každopádně už jsem mrtvej. Ježišmarja, tady se ty auta snad rodějí, nebo já nevím. Kam to jedu, kdy tady nevidím nic. Kolik mám času? 7-6, no tak to nestíhám, takže já radši skočím, uteču. A ono by to bouklo stejně podle mě. Co to je nastartovaný? Něco nastartovaný, rozbitý. No, takže teď jsem skončil. Takže dneska to nedám. Násobiče, to mi jde. Násobiče mi jdou. Skóre mi nejde. Mise mi nejdou. Životy mi nejdou. Takže jediný, co já můžu, zkusit si přepnout mapu na frenzáky. A udělat nějaký frenzák, který se sám stejně odprásknul. Takže ani neudělám. To je jedna věc. Druhá věc je najít tady někde nějaký život. Si vám ubednu. Tak, no a nejdřív musím ale zjistit, kde jsem. Já jsem u nějaký vody. Jak to vypadá? Voda. A silnice. Toto vím. Bez pláže. Voda bez pláže a silnice. A tady jsou keříky uprostřed silnice? Nejsou. Kde to pro Bůh zase jsem? Nevím, já nevím. Bedna, tam bude prdlajs, protože to je někde u policejní staní. Jasně, uprostřed města je prostě podplácení, který potřebuji. A tady je lakovna. Sem když zahnu, tak je tady lakovna, jasně. A kdybych ještě na mapě věděl, kde to je. To je totiž, poznám to tady podle té zatáčky. Je zatáčka sem a tady je taky zatáčka tam. Ale na mapě to najít. To je těžko. No já jsem prostě skončil. Teďka mě tady zabije nějaká blbost, někdo mě střelí do zad a je to. No takže teďka jsem na té ulici, jasně tady dole pod mostem. Tak projel jsem jeden most. Teď vím, kde jsem. Takže ta lakovna, jo, lakovna byla no skoro v prostřed mapy, no.
Na konci toho mostu prostředního nahoře. Tak a já teďka musím hledat životy, takže životy, které tam stejně nebudou. Podle téhle mapy tam nikde nic není. Tak já se podívám třeba doleva. No, tak tam je klíč, který tam není. Tamhle dál vlevu je život na té střeše, ten tam je. Takže já tam jedu. Nebudu tady dělat nějaký opičárny. A jedu doleva až na konec a trošku dolů. Pak zjistím, kudy se leze na tu střechu, abych si sebral ten život a mohl pokračovat v misi. Ale cestou by to chtělo lepší auto si vzít, abych aspoň... Tohle nechci, to je sice hezký, že je rychlý. Počkej, tebe bych si vzal. Tebe taky nechci. Já tam pojedu touhle plečkou. On neuhnul. Já chci jet něčím rychlejším. To tam nevede zase tohleto. Abych viděl, kde jsou bedny. Jenže když jedu něčím rychlejším. Pane bože, já se odsaď nedostanu. Tak do něčeho nabourám a jde po mě poldá. Já se musím do lakovny, kam nedojedu. Tak, konečně jsem už zase na cestě. Ty tady stojíš jak vůl? Uhni. No, konečně jsem na konci. Jsem asi moc vysoko, takže musím trošku níž. A bych to vzal asi pěšo už tady. To je pěšky. Tak. Půjdu sem dolů, tudy nikdo nechodí. A tady bude nahoře bedna, ano. Ale já se do ní musím nějak dostat. Nějak musím vylít nahoru. Když já to oběhnu tady kolem dokola. Tak zjistím, že se tam nikudy dostat nedá. Tudy rozhodně ne. Tudy taky ne. Tudy taky ne. Ono se tam nedá dostat nikudy. Nechcete mi říct, že musím vyjet motorkou tady na ty střechy a přeskočit tam. Doufám, že mi to nechcete říct. No to ani nejde. Nikdy by to tak bylo. Může bych ještě z této blbost. Ještě obejdu tuhle tu budovu. No, to je taky hovadina. No, tak tudy to taky nejde. A tamhle naproti je co? Prey armor. Bych chtěl vidět. Tak tady má být armor. Jo. Tady v tom drátěným. Kde to zase je? V prostředku. No, to bych chtěl vidět. No tak to teda nevím, jak se pro ten život mám dostat. Dej mi to auto, prosím tě, tady chodím pěšky jak pako. No, tak on tady nahoře bude vchod. Nahoře je sice vchod. A jo, něco tam bliklo. Se tam podívám. No to je armor, ale to je pěkný, to taky chci, to je fajn. Já potřebuji život. Tak s tímhle už neodjedu. Přivřený dveře. A dejte mi něco dalšího, třeba tohle. No a ještě jednou se sem podívám. Opravdu tam nic nevede, tak já nevím, co po mně chcete. Jak to, že jde zase, že jsem boural s drahým autem? Já už vím, jak to je. Ale je to, jak jsem to říkal, akorát z druhé strany, tady ze zdola. No, takže já si jedu tady. Do lakovny. Moment, já jsem tady v prostředku. Já zajdu do té, co je v prostředku. Já to najdu. Padněte, uhněte, hele, tohle je zajímavý. Sice s tou vemou. Machine gun. Tak, teďka se dostanu tady
Někde jsem, jo. Myslím, že tady nahoru bych měl jít. Si prostě ty rychlý auta nemůžu brát. Tady je ten most. Jestli je to on. To není on, to je nějaký úbený most. Už jsem moc vysoko. Jsem níž. Pod ten most. Vypadá to, že jo? Takže pod ten most. Tamhle taky bedna. Tu si brát nebudu radši. Tak do prčic. Kde to je? Ach jo, to je materiál. By to město udělali trošku kreativnější, aby se v tom člověk vyznal. Teď zajedu aspoň 10 dalších lidí. Policajti mě zabijou, bude konec. Tady je furt ten hubený blbej most. A jedu na tlustej most. Vůbec nevidím na mapě žádný tlustej most. Takže hubený most. Za ním jedu dolů a dolů. Tak a jsem na široký silnici. Hrozně široký. Nic takového není, že by to bylo tohle, to nemůže. Já musím být asi jinde. Hrozně široká silnice, to je jenom jedna. Jo, tak. Já musím nahoru. Už mi to rachtá. Ještě Polda za mnou rachtá. Takový dojem, že jo? No jo. Rachtací Polda v zádech. Šumario. Vem si tohleto auto. Tak, tady končí tenhle lesík. Že musím nahoru a tam už to bude někde. Že kdybych jel normálně dolů a hledal normální lakovnu, už tam dávno jsem, tisíckrát. A tady ještě ke všemu nenajdu. Tady jsem v rohu. No teď tady už jsem, dobrý. Padni, Poldo. Tak. Tohle auto snad není tak rychlý, takže s ním můžu snad trošku bournout. Jenže já nejdu na misi, já jdu na ten život přiblblej. Na to potřebuji zase motorku, pane bože. Mám tady vůbec šašit, abych si bral nějaký život, který stejně mě zabije hned tato mise a bude konec. Nebylo by lepší to dát znova. Nebylo. Musí se bojovat do konce. Když uvidím motorku, vemu si motorku. Já jsem trošku nepočítal s tím, že neuvidím. Tady je bomb shop. Prostě nejedu, motorkáři, hej. Což mi připomíná ještě, že už nebydlím ve městě. To bylo strašný. Jakmile začalo jaro, léto, podzim, zima. Teda, jakmile začalo být teplo. Motorkáři, to je strašný kravál. Každý druhý prostě musí to túrovat. Když stojí na červený. Pak se během 10 metrů rozjede. Na 200 km v hodině, aby zastavil. No růza. Tady je krásný klid na vesnici. Nikdo tady nejezdí na motorce. Nebo aspoň s ní neřve tolik na celý okruh 10 km. Tak kde je tady nějaká ta motorka, sakra? Ne, prostě proč? Když už se zbavím Poldu, když už vím, jak na to, jak sebrat ten život, tak mi nedaj motorku. Se teda ještě podívám, jestli vůbec tak jde udělat. A jasně jsem tam viděl nájezd pro motorku. Tady, že? A autem se tam nedá skočit. Tady mám ještě rozjezd. Pěšky se tam taky skočit nedá, protože budu muset skočit až na druhou. Na druhý barák. Tady.
vyjedu na tamhle tu střechu nahoře. A skočím tady na tu střechu. No a pak spadnu dolů a bude to úplně na nic. No tak. Bez motorky to neudělám prostě. Kde jinde sebrat život? Za Killfrenzáka. Já si to přepnu. Si přepnu tady tu mapu. Na z Power Upu na Kill Frenzies. Tak. Takhle si to tady napozicuju. Cože? On jich je tam tak 6, 7, 8, možná 9, 10. No. A to ještě tam nebudou. Tak a tady dole, kde jsem a blbnu, tak tamhle má být jeden. Schválně si ještě na to najedu, co mi to ukáže. Raketometovej, ten se mi líbí, u toho vždycky umírám, takže to bude rychlá smrt. Takže kde já jsem? Jsem byl tady někde úplně tady u toho oploceného v rohu. Začíná tady zeleně. To bude asi tady, takže já jsem hned vedle. Stačí zajít jenom semhle. Cože? Tak to je orientace, tohleto, to je jak. To je za trest. Tady je slepá ulice nahoru. Slepá ulice nahoru na téhle mapě najít. Tak to bude zajímavé. Tamhle jsem chtěl skákat. Že já nevím, jestli jsem jel. Jsem jel od nějakých budov. Slepá ulice nahoru. A tady by měla být ještě druhá, ne? Jedna cesta. A pak dvě slepé ulice nahoru. Jedna a dvě. No, teď jo, jsem tady, jsem to vydedukoval. Bych mohl být detektiv. A já chci takhle to obět dolů a zahnout. Jo. Takže tohle celý takhle objedu dokola kolem. Takhle, takhle, takhle. A tady by to mělo být, jo. Uprostřed téhle budovy. Tam zase, jo, hele, dá se tam jít. A jo, něco tam je. Toto zase dopadne. Počkej, já si tady takhle vlezu, zablokuju to tady. Tak. Protože za chvíli se přijdu s nadílkou. Jak to vůbec vypadá? Frenzák. Co tam nevidím? No to je jako zbraň. Ach, já to zase umřu. To už bude konec. Takže teď jsem naposled naživu. Za chvíli bude game over. Raketomet. Zatím dobrý. Jsem sice trošku blízko těm výbuchům. A už byste mi mohli dát ten život, ne? Už se bojím. Někdo, to někdo hoří. Já ho netrefím. Sakra, tak kolik chcete? Už jde po mně poluda, to není dobrý. To vůbec není dobrý. Ještě horší, než dobrý. Horší, než to není dobrý. A nic tady nejede. Kolik mám času? 30. S tímhle se taky někam trefit. Kolik chtějí pro teď mám násobit 6, kolik co jim nestačí? Uf. Extra life, teď mám 0. Zbavilo mě to poldy. Život mi dejte. No co je? Tak jsme se nedomluvili. Co to tam napsalo? Já jsem slyšel Extra Life. Pane bože, člověk tady riskuje všechno. Vyvraždí tady půl města a nedostane ani život. Takže já musím za jiným. Co to bylo? Takže já jsem tady a jiný tady není.
Tady celá tahle ta čtvrť je prázdná. Až úplně dole. Je machine gun, jo, co to je za pit? Aha. To není pitomost, to je Frenzy s machine gunem. A tamhle Frenzy s plamenometem. Ten je blbej, tam musím být blízko. Na ty lidi. To radši ten machine gun. Co tam máme dál ještě? Transit one. Bonus lost. No jasně, tak ono mi to dalo nějaký trapný bonus. Asi, že mám nějaký víc peněz za nevím co. A nedalo mi to extra life. Tak já musím machine gun, ale to nechci. Ale zase je to lepší proti poldu. Dobře, tak já jdu pro machine gun. Už mám 400 tisíc. Teď mám 400 tisíc, takže já jedu dolů. A prostě musím jet až úplně na doraz. Až tam dojedu, tak budu řešit dál. Já budu dělat tady ty vedlejší mise, tady ty frenzáky. Nic jiného mi ani nezbývá. A navíc je to ještě nebezpečnější. No, nebezpečnější. Jak co? A, už jsem tady. A, no, se nemusím dělat na mapu, já všechno vím, že jo. To bude někde tady. Tamhle. Machine gun. Počkat, potřebuji dát auto do cesty, zase ne, stará známá taktika. Stoj, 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 stoj. Ne, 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 ne. Vlez do toho. Zaručkuj to. Vylez. To je práce s takovým materiálem. Jo, je to ono. Nevím, kolik mám nahrát. Mám na to dost času. To není moc dobrý. Když na to mám dost času, to znamená, že budu muset nahrát hodně. Už jdou po mně 3 poldové. To není dobrý. Doufám, že se ubráním. No, ale musím. Trochu se bojím. Slyším houkačku. 4. Sakra. Ty budou zlí. A můžu střílet furt. Co ty? Ty se nebojíš, jo? Nebál se. Tak to má. Se taky někdo objevil. Blázni. Tak, odpráskneme. Zničíme. Tady človíčka, ten to určitě schytal taky. A má nějaká bedna. Armor, ale to by se mi mohlo hodit. Nikdo tady nejezdí, proč? Tak už tu moc toho času nemám. A teď tady začnou jezdit všichni. No tak to se teda... to jsem nečekal. Jenom 400 litrů. A všechno vlastně vydřený jenom rukama. Jednu misi jsem splnil. O tady to mám napsané. Jednu misi z 16. Našel jsem dvě tajné věci. To byl asi ten tank jedna. Ta základna vojenská. Když ta zase tak tajná nebyla, ale je tam tak schovaná. No a potom jsem našel... Teda... Přečtu jenom to, co vím. Ukradl jsem 19 aut, vystřelil jsem 201 kulek, to je blbost, teď jsem pálil jak smyslu zbavený. Zavraždil jsem 14 lidí a vykradl 0 bank. No tak to je teda slabý. Za prvý v tom městě nejsou žádný powerupy. Za druhý jsem tam musel sbírat násobiči jak pako a bylo mi to k ničemu. No takže co já teďka budu dělat? Se mi nechce zase sbírat ty násobiče přiblblí. To radši asi bych dělal mise, který zase neudělám. Ani ty klíče tam nejsou, kdyby tam byly aspoň ty klíče. Takže já opravdu nevím. No nic, budu muset to udělat prostě tak.
že buď znova, opakovaně budu sbírat ty přiblblý násobiče a pak teprve budu hrát. Nebo budu hrát normálně. A pak zase nevidím 4 miliony. I kdyby se mi to dařilo. Já nevím totiž, jak se to vlastně má hrát, protože když mě pošlou na nějakou misi, kde mám někoho zabít, třeba ty lidi, jak tam stáli, jak stříleli po mě kulometem, tak prostě já tam nemůžu tam vjet autem, protože by mě rozstřelili, zabili. Kdybych tam šel pěšky, tak jsem mrtvej hned. Leda, že bych měl ten raketomet a z dálky bych tam vystřelil. Nebo že bych někde vyčaroval tank. Ale jinou možnost nevidím. Takže já vůbec jako nevím. A kor, když jsem po smrti a nemám žádné věci, tak kdybych tady neměl aspoň nějakou tu mapu, tak co mám dělat? To mám jako náhodně jezdit po celém městě, dokud nenajdu armor, zbraně a pak teprve jít na tu misi a umřít a zase dělat znova. Nebo jinou, ale na kterou si zase musím najít tyhle věci náhodně. To mi přijde nějaký nedotažený. A jít tam bez zbraní, nebo zbraň najdu téměř vždycky, nebo aspoň pistolku, jo, s kterou neudělám vůbec nic. Tak i když ten samopal najdu, tak s tím taky nic neudělám, když udělají pif a je po mně. Takže nevím, no. No, uvidím. Vlastně. No, uvidím. Já to udělám takhle. Já to zapnu a budu to hrát bez těch násobičů. Normálně si dám ty mise. Uvidím, kam se dostanu tímhle stylem. A pak uvidím. Takže to vidím ještě tak minimálně na dva streamy. Ale to až příště. Tak čau.